Ahoj, vítám tě u prvního videa tady z Malty, z mého života na Maltě. Moje jméno je Lenka, na Instagramu a na sociálních médiích si říkám Čika Čeka. A v tomhle videu bych ráda shrnula, jaký je život na Maltě, zejména v aktuální pandemické situaci během koronaviru, a jaká je univerzita na Maltě, protože tady vlastně studuji, a taky jak vlastně trávím takový běžný život na Maltě. Tak pojďme na to. Úplně na úvod bych jenom ráda shrnula, kde je Malta. Tak Malta se nachází mezi Sicílií a Afrikou, takže je vlastně docela dost ovlivněná těmadle vlivama, africkýma a italskýma. Oficiální jazyk je tady angličtina a maltština. A maltština je právě takový mix arabštiny a italštiny. Žije tady přes 500 000 obyvatel, takže to takové Brno, ale Malta je malinký ostrov. Malta je velká zhruba jako Praha. Malta má 3 ostrovy, Malta, Gozo a Comino. Možná znáš Maltu zejména díky jazykovým kurzům, to je proto, protože na Maltě se oficiálně mluví anglicky, takže sem spoustu studentů jezdí zejména v létě na nějaký 2-týdenní, 3-týdenní měsíční jazykový kurzy, protože je tady moře, mluví se tady anglicky a není to úplně daleko. A samozřejmě je Malta populární taky pro různé party, je tady oblast Páčevil, která je v létě nebo snad i mimo sezónu fakt vyhledávaná. Je to taková čtvrť, kam se prostě chodí zapařit. ale co jsem tak slyšela, tak je to spíš pro tak 16 až 18 kategorie. A samozřejmě, protože je Malta ostrov, tak Malta je populární i pro vodní sporty. Dělá se tady freediving, potápí se tady, můžete si tady udělat certifikáty, kayaking, můžete si tady pronajmout loď, jachtu. To vyžití je fakt super, moře je úplně krásný, někde na nějakých plážích, fakt jako v Karibiku, úplně azurová, čistá voda. Tím, že právě Malta je dost kamenitá, tak tu není písek, tak to moře je úplně čistý a neskalený, prostě parádní. A jaká je vlastně ta aktuální situace s tou pandemií tady na Maltě? Tak můj první týden, když jsem přijela, tak bylo všechno otevřené. Restaurace, bary, obchody, fitness centra, všechno bylo otevřené. Lidi samozřejmě museli nosit roušky. No a hned po nějakém 4., 5. dni se zhoršila situace, počty nakažených stouply, takže vláda se rozhodla zavřít restaurace, byly restaurace jenom na takeaway. A asi týden na to se vláda rozhodla zavřít úplně všechny obchody, takže vlastně ten lockdown je tady úplně stejný jako u nás v České republice, s tím, že ale začal až vlastně v průběhu března. Setkávat se smí jenom lidé ze 2 domácností, a musíte nosit samozřejmě roušku úplně všude, pokud teda zrovna nesportujete, nebo něco nepijete, nebo nejíte. A na rozdíl od České republiky, tady policajti opravdu chodí a pokutují spoustu lidí. Ať už na ulici, nebo když nahlásí někdo nějakou party, tak policajti opravdu často chodí, což mě docela překvapilo, protože je to jižanský stát, tak bych možná čekala nějaké mírnější pravidla, ale opak je pravdou. Další věcí, která je zavřená, tak kromě obchodů a všech různých servisů a služeb, tak je zavřený i ostrov Gozo. Takže vlastně tento ostrov je v podstatě teď odstřihlý pro nerezidenty a takže ta situace je stejná jako u nás, s tím, že na ostrově se můžou lidé pohybovat v podstatě bez omezení, ale když se zamyslíte nad tím, že Malta je velká jako městská část Prahy, tak vlastně je to úplně na stejně. No a univerzita na Maltě. Tohle je poměrně zajímavé téma, protože já tady nestuduju full-time, jsem tady na Erasmu, ale ne na tom typickém Erasmus+, ale Erasmus Mundus. Víc najdete v mojem videu o Erasmu Mundusu, které jsem natočila. V rámci mého programu tady mám právě 2. semestr. A takový fun fact, zajímavost, tak Malta je první univerzitou Commonwealthu, která byla vytvořena mimo Velkou Británii. Vzniklo v 16. století a já tady studuju
program nebo obor Tourism and Culture Development. Všechno je bohužel online, takže já jsem svoji univerzitu ani fyzicky neviděla, ve škole jsem vůbec nebyla, mám 6 předmětů a abych byla úplně upřímná, tak s úrovní školy vůbec spokojená nejsem. Není spokojený nikdo z mé třídy a dokonce i z lidé z jiných oborů, od kterých jsem slyšela, tak úplně spokojení nejsou. Nevím, jestli je to kultura té malcké univerzity nebo proč, to nechci asi nikoho z ničeho obviňovat, každopádně úroveň třeba českých škol nebo rakouských škol je opravdu úplně někde jinde, protože samozřejmě je to stížené tím, že je pandemie, ale vůbec tady nefungují nějaké projekty, dialogy, nikdo se nás na nic neptá, organizace jak univerzity, tak organizace těch jednotlivých profesorů je strašně špatná. Abych dala třeba příklad, tak my jsme na začátku, nebo ještě v průběhu prvního měsíce vůbec nevěděli a vlastně doteď nevíme, jakým způsobem budeme ohodnoceni, jakým způsobem budeme, jestli budeme dělat projekty, jestli budeme dělat eseje, nebo jestli nebudeme dělat nic, to vůbec nevíme. A z jakéhosi divného důvodu jeden profesor má na starost všech těch 6 předmětů, takže i na ty předměty, na které on nás sám neučí, tak ale bude nás z nich hodnotit a zadává nám z těch předmětů vlastně to ohodnocení, což je prostě strašně divné. No a takže kdybych to měla úplně shrnout, univerzitu na Maltě, já osobně ji asi nedoporučuju, ale vím, že spoustu lidí, kteří třeba od Erasmu čekají něco jiného, že se prostě úplně nebudou muset učit nebo neočekávají, nemají vysoká očekávání, tak Malta určitě může být fajn, protože je tady moře a je tady mnohem prostě tepleji a je tady přívětivější počasí než třeba v Čechách, v České republice. Takže pokud neočekáváte moc od té univerzity, tak Malta může být to dobrá alternativa, když třeba nechcete do Španělska nebo do Portugalska. A mluví se tady anglicky, takže to je super výhoda, pokud chcete procvičit právě angličtinu, i když s tímhle bodem bych byla taky trochu na váškách, a to z toho důvodu, že ta angličtina není úplně tak krásná, jako třeba ve Velké Británii nebo v Americe. Prostě je to takový mix. Máte pocit, že vlastně oni mluví italsky, ale mluví přitom anglicky. Ale samozřejmě všichni se tady domluví anglicky, ať už staří nebo mladí. No a jaký je můj život teda takhle na Maltě? Já jsem vlastně přijela 1. března, teď už to bude měsíc, co jsem tady na Maltě, a za tu dobu vlastně jsem navštívila pár míst, jak říkám, Malta není sice velká, ale přes den vlastně od pondělí do čtvrtka máme každý den univerzitu, tak je tak nevhodně nastavená, že nemůžeme třeba na nějaký celodenní výlet, a taky to jarní počasí, to březnové počasí, ačkoliv není taková zima jako v České republice, je tady mezi 10 až 17 stupni, tak občas prší, předpověď počasí se mění ze dne na den, hodně fouká vítr, protože jsme u moře, takže ne vždycky je to úplně na nějaký výlet celodenní někde venku. Takže můj život na Maltě je teď, řekla bych, takový normální, není to úplně jenom výletování, není to jenom turismus. V podstatě od pondělí do čtvrtka mám školu a zároveň pracuju. A když mám čas, když mám nějakou volnou pauzu nebo když prostě chci jít ven, tak místo toho, abych šla do parku nebo abych šla do lesa, tak jdu prostě na pláž. V moři jsem se za ten měsíc koupala teda jenom dvakrát, což je možná o dvakrát víc než moji spolužáci. A to moře má asi 14 stupňů, tak není to úplná ledárna, ale zase to není úplně tak, že byste tam byli celý den. A spoustu lidí si právě myslí, že na Maltě jsou prostě tropy, protože je to ostrov, protože je to na jihu, protože je to vedle Tuniska, tak to vás zklamu. Když sem přijedete na jaře, právě v březnu, tak je tady třeba 17 stupňů, což je prostě takový fajn jarní počasí, určitě je tady mnohem tepleji, než je prostě u nás, ale úplná hitparáda to teda zase není. Například právě doma, tak já nosím mikinu, džíny, teplé ponožky, protože častokrát si musíme přitopit, protože zejména doma je fakt ještě docela dost zima. A takže o víkendu vyrážíme většinou nějaké výlety, ať už je to někam do města, do Valety, do Medíny. A o těch místech vám budu potom vyprávět v dalších videích. Takže o víkendu jsou výlety a přes týden je to prostě práce. No a tohle je všechno.
Tohle je v tom videu, v dnešním videu všechno, pro mě to je takový trochu pokus omyl, já tady vlastně sedím, nevím, jestli to video bude úplně perfektní, zvuk bude perfektní, ale chtěla jsem s vámi sdílet to, jaká je tady situace aktuální na Maltě, jaká je tady univerzita a to, jako prostě vypadá v uvozovkách jaký běžný život studentky, lomeno prostě lektorky a život v zahraničí na Maltě právě v této současné aktuální situaci. Pokud vás bude cokoliv zajímat, ať už je to o studiu, ať už je to o tom programu, ať už je to přímo o Maltě, tak mi určitě napište mi sem do komentářů na YouTube, budu odpovídat, budu moc ráda za jakékoliv otázky, za jakýkoliv feedback a samozřejmě na Maltě jsem jenom měsíc, takže je trochu těžké soudit, jestli se Malta líbí hodně nebo málo, protože je většina míst je zavřených, takže jsem ještě určitě zdaleka neviděla všechno a ani bych si netroufla říct, že většinu nebo polovinu, to samozřejmě ani člověk nezná všechna zákoutí Prahy, takže stejně jako já neznám úplně všechno na Maltě zatím, za měsíc se to asi nedá.